Krásný den, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude fashion video. Překvapivě na fashion kanále bude fashion video. Mám tady krásné věci, možná už proto jste na to klikli, protože už asi jste viděli na úvodní fotce. Jelikož jsem to zatím ještě nerozbalovala, tak dneska bych to tady s váma takhle hromadně chtěla rozbalit, potěšit se s váma a doufám, že nějak zdlouhavě nemusím vysvětlovat, že tohle video je pro inspiraci, pro potěšení, pro pokochání se, ale v žádném případě to není myšleno nějak negativně, já to tady vlastně vůbec ukazovat ve výsledku nemusím, ale myslím si, že většina holek, který mě sledují, tak milujou módu a proto jsou tady na tom videu, tak se chtějí pokochat krásnýma věcma, takže doufám, že to berete takhle. Tak jo, čím začnem? Začnem asi tím, co tady mám nejdýl. A to je tato taštička, v které se ukrývá takováhle krabice. A jdem se mrknout teda na její obsah. Já se teda musím přiznat, že tahle věc byla ve slevě a to mě trošičku i přesvědčilo, proč si ji koupit. Každopádně. Určitě většina z vás zná tuhle značku Christian Louboutin primárně jako výrobce krásných bot a designéra krásných bot, ale já tady tentokrát nemám boty. Tentokrát tady mám tuhle nejvíc roztomilou, čekejte, kabelku. Ano, je to kabelka. Je úplně perfektně zabalena, tak snad se k ní dostanu. Tak. A teď ji můžete vidět, jak je nádherná. Takže, tato kabelka se mi tam hned zalíbila. Já jsem vždycky tak nějak jako pokukovala na kabelky od nich, když jsem si tam kupovala nějaký botky, ale nikdy mě žádná úplně jako nepřesvědčila, že bych ji potřebovala. Ale tahle se mi zdála tak strašně roztomilá, protože já tyhle ty malé kabelky úplně miluju. Já jsem ale zkoušela a vejdu se tam všechny hlavní věci, jako je telefon, který se tam vejde jako jen tak, ale vejde se tam. Mám takovou tu malou peněženčičku, která se mi tam taky vejde a to je vlastně všechno, co tak nějak jako běžně nosím. Nějaká rtěnka, klíče a tak. Takže to se tam všechno vejde, líbí se mi, jak je takhle ovázaný i rovnou ten pásek, to je k tomu, ale můžete samozřejmě ovázat úplně jiným páskem, šátkem. A prostě se mi zdála hrozně roztomilá. Takže jsem neodolala, ještě když byla teda ve slevě, je k tomu takhle i pásek, vlastně kdybyste ji chtěli nosit takhle přes rameno, což je super. No a když jsem se tam koukala na tuhle kabelku, tak jsem si k tomu ještě ve slevě zkoušela krásné lodičky. Takový, no, prostě jsem si zkoušela lodičky a bohužel neměly moji velikost a v těch slevách bohužel už bylo jako omezený množství a většinou hlavně vždycky nemají moji velikost, protože mám u lodiček třeba tak 35 nebo 35,5 a to jako není úplně běžná velikost, co nosí normální ženský takhle maličký, ale samozřejmě občas to bývá, ale zkoušela jsem se prostě k tomu krásný lodičky a bohužel ta velikost nebyla, takže to bylo smutný, ale aspoň jsem si právě koupila tu kabelku, takže jsem měla radost, že jsem něco ulovila a bude právě super takhle k nějakým lodičkám, já mám od Louboutinu takový ty jejich černý klasiky, takže k těm to bude úplně krásný právě na nějakou večeři, teď prostě si vzít tyhle ty lodičky, tu kabelku k tomu a bude to krásná kombinace. Potom tady mám ještě toto. Trošku větší taška, jelikož tam jsou dvě věci. Tak já začnu u téhle krabice. Tady jsou ty červené lodičky, které jsem si zkoušela právě v té kabelce. No a nejhodnější Pamela, která je právě v Louboutinu mojí esej, tak mi prostě sehnala mojí velikost těch červených lodiček. Jsou to teda 35,5, protože předtím jsem si zkoušela 36 a prostě měla jsem tam strašně moc místa. A tyhle ty 35,5 mi prostě sednou a já mám strašnou radost. Sehnala úplně nějaký poslední kus někde, ani nevím odkud, prostě někde z Evropy.
a oni vypadají tak krásně na noze, já vám je ještě ukážu samozřejmě. A hlavně vypadají samozřejmě úplně božsky, takhle v kombinaci právě s tou kabelkou. Oni mají vlastně i takovouhle jako síťku tady. Takže třeba fajn teď konc na léto, protože to bude hezky větrat, není to úplně uzavřený, ale má to všude takhle tu síťku. Je to teda takový červený semiš, samozřejmě červené podrážky, vypadá to naprosto nádherně. Uvidíme, jak to bude s pohodlností. Já ty, co mám ty černý, tak ty úplně pohodlný nejsou, a to hlavně z důvodu, jak je hodně ta špička skocená, ale tyhle si myslím, že by mohly být celkem dost pohodlný, nebo pohodlný, jako v rámci možností samozřejmě, ale myslím si, že to bude fajn, ale to vám dám asi vědět spíš po nějakém delším nošení, teď nemůžu nic říkat. A ještě jsem dostala info, že kdyby prostě se mi něco stalo s touhletou semiší, je to přeci jenom náchylnější, tak v Louboutinu to pošlou do Paříže, krásně mi to opravějí, udělají to úplně jako nový a prostě servis úplně super právě, co si takovýhle botičky zaslouží. Takže já mám strašnou radost, že jsem je ulovila v mojí velikosti, vypadají úplně božsky a už se těším, až bude nějaká příležitost, kam si je vzít. No a ještě tady mám druhou krabici. Trošku jsem se teda rozšoupla v tom Louboutinu, ale ty jejich boty jsou prostě úplně božský a odolat je hodně náročný. Takže já jsem se trošku zásobila na tohle léto. Tenhle kousek už teda není ze slev, ale je z úplně nové kolekce. Já jsem je viděla ještě asi snad 3 dny předtím, než šly oficiálně do prodeje. A hned to prostě jsem si je musela zarezervovat a koupit. Takže pojďme se podívat. Tak už asi vidíte, jsou to takovýhle krásný barevný sandálky. Nevím, jestli to bude dobře vidět takhle, jako když nejsou obutý, ale samozřejmě vám to zase ukážu. Dám tohle papír ještě. Tak, jsou to takovýhle krásný sandálky, barevný letní, Red Soul ovšem, a takovýhle šáteček, který si krásně ovážete podle sebe, prostě na různý způsoby, okolo nohy, okolo kotníku. Chce to ovázat jako různě, zkoušeli jsme asi 2 různý způsoby a vypadají nádherně, jsou to krásné letní botičky. A hlavně, co se mi zdálo super, tak ten podpatek, šátky tady, tak ten podpatek, jestli vidíte, tak on není úplně takový ten klasický uzoučkej, ale je široký, takže je stabilní a chodí se na nich fakt krásně. Jasně, je to trošku jako furt vyšší podpatek, ale myslím si, že se na nich bude chodit moc fajn, že určitě se na ně bude mnohem lépe držet ta stabilita díky tomu tlustšímu podpatku. Já už jedny takové s tím tlustším podpatkem od Louboutinu mám podzimní a na těch se mi chodí krásně. Proto jsem si říkala, že jsou krásný, budou pohodlný v rámci možností a ještě takovýhle barevný, veselý, tak si myslím, že krásně oživějí každý letní outfit. Tak, teď se přesouváme na oranžovou taštičku Hermes. Jinak já doufám, že není moc slyšet, že to nehučí, protože mám zapnutou klimatizaci, tak snad to není slyšet, ale díky ní se tady nerozpustím vedrem, tak snad to je v pohodě. A mám tady další krásnou oranžovou krabici, které vám ukázat, co se ukrývá. Schválně, kdo si tipne, co tam je. Možná už tušíte. A ano, jsou to další boty. Prostě investovala jsem do těch krásných oran sandálků. Já si myslím, že se taky jmenují tyhle ty oran. Momentík. Aha, tak jsou to Oasis sandálky. Tak jo, máme tady další boty, tentokrát ale pohodlnější, který si myslím, že budu hodně, hodně nosit. Pořídila jsem si je hlavně z toho důvodu, že jsem si minulý rok, myslím si, že to bylo minulý rok, kupovala klasický Hermes oran sandálky, který jsem nosila naprosto non-stop a nosím i teď. A říkala jsem si, ty jo, já ty sandály nosím vlastně jako skoro fakt jako pořád.
Takže bych si možná zasloužila tenhle rok koupit si nějakou jako jinou barvu, abych to mohla lehce jako obměňovat a nenosila furt ty jedny. Protože fakt už jsem se jako stydila, že je nosím až moc. Takže jsem tam přišla s tím, že si koupím sandálky ty Oran, ale nakonec jsem si řekla, ať si nekupuju úplně stejný. Tak mě tam zaujaly i tyhle na tom menším podpatku, který si myslím, že budou taky hodně pohodlný. Jsou takový lehce jako elegantnější. Přemýšlím, jestli jsem neudělala hloupost, že jsem tam zkoušela ještě jedny krásný žlutý, protože miluju tohle léto žlutou, mám takovou tu žlutou kabelku, Louis Vuitton, jestli víte. Ale byl to lehce jiný odstín a byly takový hodně jako sytě žlutý. Já vám si dám fotku. Tak jestli jsem si neměla koupit spíš ty, ale tyhle ty budou takový asi víc univerzálnější, protože jsou vlastně takový jako zlatý rose gold, vidíte to? A krásně se hodili k tomu zlatému hardwareu té kabelky. Já myslím si, že prostě tohle je taková univerzální barva, která se fakt jako bude hodit ke všemu. Akorát nevím, jak s tou pohodlností. Každopádně pohodlný jsou, vidím, jak to bude po delším nošení. Ale přemýšlím furt o těch žlutých, jestli jsem si je nakonec neměla. No, ukážu vám je a řekněte mi, jestli jsem si je měla vzít nebo ne. Každopádně teď mám na nějakou chvíli jako útrum prostě s botama. Každopádně tohle byla jako fakt praktická koupě, protože vím, že je budu nosit hodně, hodně moc. Někdo mi psal, jestli jsou fakt jako pohodlný, tak první, druhý, třetí nošení je budete nenávidět, ale až se vám, je to kůže, až se vám právě krásně jako prošlápnou, tak pak je budete milovat a budou to prostě vaše bačkůrky a věřte mi, že si je zamilujete, takže. Jestli do něčeho investovat, tak rozhodně na léto tyhle ty sandálky Oran, anebo tyhle ty, tuším, že se jmenou Oasis, tyhle ty s tím podpatečkem jsou taky roztomilý. A ještě tady mám tuhle mini roztomilou věcičku, v který asi víte, co už se ukrývá. Je to Twilly šáteček, kterýmu jsem neodolala. Já už mám jeden krásný oranžovej, ale jak jsem si tohle léto zamilovala žlutou, tak jsem si říkala, že se potěším nějakým žlutým ještě. Já si je vždycky uvazuju třeba na tu moji Lady Dior, na to ucho, a ono to krásně změní tu kabelku a hezký to právě třeba na léto jako tak nějak oživí a zletní, protože ta kabelka je taková jako hodně, přijde mi business a taková hodně elegantní, ale ještě se tam na to dá ten šáteček, tak je to takový víc jako letní a víc jako casual. Takže jsem se tam vzala ještě tenhle ten krásný do žluta. A jako ten si můžete zavázat vlastně úplně kamkoliv, jak třeba do vlasů, tak prostě na různý způsoby, takže tyhle ty šátečky se vždycky hodí. Tak, takže jsem se docela dost zásobila botama na léto, takže teď fakt jako už si musím dát pauzu. Ale ještě jsem se objednala něco. Tady tu krabici, kterou mám jdu rozbalit, ale nemám nůžky, tak moment. Tak, tohle jsem si objednávala teď z internetu, z e-shopu. A kdo ví, tak už poznává, co to je. Objednala jsem nám se ségrou Pangaea setíky, teďkon ty letní. Já totiž od nich mám už takovou tu zimní, prostě teplákovku, jako klasický tepláky a mikču z toho zateplenýho materiálu, ale strašně se mi tam líbilo i teď právě ty kraťásky a takový jakože letnější věci. Akorát, kdo ví, tak jako je to trošku náročnější s tím ulovit tam svoji velikost, prostě to v té barvě, kterou chcete, takže je to trošičku náročnější, ale přeci jenom je to značka, která hodně dbá na přírodu. Za každou věc, kterou si tam koupíte, zasadí jeden strom. Je to barvený přírodníma barvama, celý je to vyráběný prostě z organických materiálů, takže myslím si, že je to organická bavlna, jo. Takže myslím si, že je to hodně kvalitní a etická značka, která se mi prostě líbí a chtěla jsem ji podpořit, i když ty ceny jsou samozřejmě taky trošičku jinde. No a jelikož v červenci letíme se ségrou na dovču, nebudu ještě prozrazovat kam, tak jsem nám pořídila kraťásky. Tyhle ty, já teď nevím, která jsme měli kterou barvu, ale tyhle ty světlejší jsou myslím moje. Takovouhle tyrkysově modrou jsem si vzala. A aby jsme ladili, tak si ségra vybrala taky modrou, ale takovouhle tmavě. Mám takovouhle světlou a ségra má takovouhle. Takže budeme takhle ladit s kraťáskama a ještě k tomu máme
Já jsem nám původně chtěla vzít trička, ale ty tam bohužel neměly v naší velikosti a v těch barvách, co jsme chtěli, aby se něco hodilo k těm kraťasům. Tak jsem vzala Mikču, která je lehonka z toho lehkého materiálu, ne z toho zateplenýho. A ono stejně, my si to chceme vzít právě do letadla, jako na tu cestu, takže asi Mikča lepší. Tak jsem docela ráda, takže vlastně takováhle kombinace, jak Mikči, tak kraťásku. Jinak, co se týká velikostí, tak bacha na to, ty velikosti jsou trošku větší. Já třeba, co mám ty tepláky, tak jsem si vybrala velikost XXS. A stejně jsou hodně takový baggy, tak kdyby měli úplně XXXS, tak by možná byly fajn. Prostě nejsou to úplně slimky. No a co se týká Mikči, tak to jsem si brala XXS i tady u toho. A to si myslím, že sedí hezky. Jasně, není to úplně vypasovaný, ale celkově jako to má sedět lehce oversize. Ale pokud můžete, tak třeba vezměte si jako o velikost níž, než co normálně nosíte. Já vám to ještě ukážu, jak mi to bude sedět. Vidím, jak ty kraťásky, ty mám taky XXS. Tak uvidím, doufám, že to bude sedět o něco líp, přeci jenom jsou to kraťasy, když to u těch tepláků je to takový, že prostě je to trošku jiný, no. Segra si vzala tady u těch kraťásků S-ko, protože je normálně tuším nosí M-ko, tak jsem jí říkala, ať si jako radši vezme právě o velikost menší. A Mikču má takovouhle, a to si vzala M-ko, no, aby to měla, ona to chtěla právě trošku víc oversize, aby jí to nebylo až tak vypasovaný, takže ta má takovouhle krásnou kombinaci a budeme takhle krásně ladit. No, moc se na to těším. Tak a to bylo úplně všechno teda z dnešního videa. Opět zmiňuju, vůbec nechci, abyste to vzali nějak špatně, chápu, že ne každý si může takové věci dovolit, ale i já prostě třeba sleduju influencerky, který ukazují krásný, drahý věci a ráda se tím pokochám, ráda to někomu přeju a třeba mě to motivuje právě pracovat na sobě, na svém rozvoji. Já teda ale nosím módu různých značek a různých cenových relací a třeba jsem právě i v minulém videu, tak pokud jste neviděli, tak to ukazovala dostupné věci, které nejsou drahé. Je to se e-shopu Misguided, tak vám dám tady někde nahoru. Tak jo, tak se mějte krásně a zatím ahoj.